Takže ahoj. V tomhle videu ti ukážu upravený pečopy. Že pojďte nějaký jsou fakt jen málo upravený, že jako první je tento slon. Ono to není poznat, ale on má takhle v uších fixu. Já vám budu říkat, dostal jsem ho od mámy k Valentínu. Jej. Pak je tenhle a to je fakt málo, tomu jsem trošku nabarvila jenom jakože uši fialovou, ono to není vidět. A toho mi koupila máma nebo táta za něco. A k tomu bylo takový děťátko. No, teďka nebudu hledat. Jack. Ten má taky namalovaný uši jenom. Jo, jazyk taky. Taky uši. A tady ta má nabarvený nosánek, protože už ho měla ošoupaný. Tak. Čau. Čau.